Vítám vás u dalšího výkladu, milí býci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte nějaké svoje plány? Konečně se ve vás vybuzí taková ta inspirace. Co budete dělat do budoucnosti? Co byste mohli vylepšit ve svém životě i na sobě? Stepení nápadů, inspirace, touhy, něco tvořit. Máte tvořivou energii v sobě. Ale i takovou tu hravost. Už si všechno přemýšlíte, jak všechno bude, jak to všechno bude fungovat a spoustu dalších jiných věcí. Ale co vám jakoby nejvíc může ublížit, nejste vy sami. Ale to, že je tady nějaká osoba, která je na vás jakoby doslova opravdu závislá. A vy tím, že teď chcete tvořit a všechno, jakoby jste tím jakoby i ukazovali, že ta závislost na vás pro tu osobu taky není dobrý. Že vy si potřebujete nějakým způsobem od sebe jakoby odpočinout. A je to pro vás, jakoby, že ten problém, který ten s tou osobou máte a nějaký třeba i v rodině, že předtím utíkáte a radši se snažíte plánovat nějaké věci, ale tohleto, aby vám to trošku nepodrazilo nohy. Na tohleto trošku pozor, abyste to tam trochu podchytili včas. Ano, samozřejmě, ta osoba vám něco dává, něco vám zase bere vám nějaké věci, co jsou pro vás třeba důležitý, něco zase z toho získáte. Každá mince má dvě strany. A tady to vidím, že to platí dvojnásob. Ta osoba, ne že by vás neměla ráda, ona vás má, ta osoba ráda, a velice jí na vás záleží, ale ona to neumí s vámi komunikovat. A neumí komunikovat s vámi a neumí komunikovat ani s vaší rodinou. Ta osoba. A to je právě i takový ten kámen úrazu, ta komunikace taky. Je super, že jste tvořivý, to já vám neberu, to je super, to máte teďkon takovou tu hezkou energii tam v sobě. Ale měli byste si uvědomit, že je to zase způsob nějakého úniku. Teď zase unikáte někam. Unikáte v mysli, unikáte ve svých představách. Může to být teď pro vás takový i osvobozující. Já neříkám, že ne. Je to super, ale jednou se budete muset podívat ten střed z realitou pro vás, aby potom nebyl ještě těžší. Ano, buďte tvoří, buďte hraví, všechno super, ale já mám trošku na tohleto pozor, protože aby vám to nepodrazilo nohy. Ano, samozřejmě to, že nějaký člověk je na vás závislý a může opravdu na vás házet takovou tu těžkou negativní energii, která vás vysávala. To už vy jako nedopustíte. Vy si to jako ani dovolit nemůžete. Ve své životní situaci si tohle to ani nemůžete dovolit. Další únik nějaký vaší drahé energie, abyste se vy zase škrábali nahoru. Vy se tam vždycky vyškrábete, což o to, ale a na úkor zase jenom vás a vaší energie, vašich plánů. A konečně jste pochopili, že tady máte být i sami za sebe. Což je super. Ale neberte to formou úniku. Rozumíte mi, co tím chci říct? I ta komunikace v té rodině
Je teď pro vás taková těžkopádná, taková. Těžko, špatně se vám hledají slova. Nejenom vám, ale i vašim blízkým. Nechcete se zraňovat a tak radši volíte takový zvláštní kompromis se tam teď volíte v té rodině. Ale proč ne? Jo. Ono se říká mečeti nikdy zlato, že? Takže... Proč by to nemohlo fungovat tady ve vašem případě, že jo? Dobře, tak jo. Necháváte se konečně nikam jakoby ničím a nikam jako prostě zatlačit, jo? Budete mít tvořivý nápady, plodný nápady. Ale čím vlastně víc si půjdete vlastně sami svojí cestou a za svými sny a plány nějakými, tak ten člověk jakoby na vás může jakoby víc jakoby se ozývat, jako jo, že už s váma tolik nemanipuluje třeba do určitých mezí, že se nenecháte do něčeho natlačit a flákat, jako to bylo předtím, tak ten člověk jakoby může jakoby slovně si více vydupávat vaši pozornost. Ale je to proto, že on je na vás ten člověk nějakým způsobem závislý. Což vy nejste na tom člověku, on je na vás závislý, on má ten problém. Jakoby si ten život bez vás neuměl představit, nebo kdyby jeho život neuměl fungovat bez vás. Taková zvláštní závislost až tam je. No já vám budu přát hodně síly, hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.